Čau, já se dnes a dneska to bude video. Prostě, jak se učí naučit jako bublinu, jako ne, jako, že jako víte, jak se to naučit, ale prostě potřebujete jenom mýdlo do koupele, potom si to rozmýdlíte. A učíte si to jenom. Vypadá si pokračení. A uděláte prostě takový dle a fouknete do toho. Ježiš. Tak, ježiš. Ty. Tak, takhle máte bublinku. Oh. A mě to baví i mačkat. Počkej, musím jít tady pořád. Celý ručičky. Tak, mačkám. To je prostě menuda. Tak to prostě, no. No, tak to je jedno. Tak, pokud se vám video líbilo, zanechte like. A jinak, počkejte. No, a prostě pokud se vám líbilo, se nechte like, odběr a čau, Lesbales! Prostě jsem vás naučila jenom, jak se vytvořit z ruky bublinu. Čau, Lesbales!